počítat nemůžu, odešlo jich 5 s tebou, teď si jsi jenom 4, tak já nevím. Pojď si udělat mejdan. Ahoj. Čau děcka, ahoj, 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 děkujeme děti, děkujeme. Musíš jít, než se to nachystá takovej mejdan. No víš, tak mám novej byt, vole. No jo, no, já, máš to tady pěkný, ale já mám něco pustit, ne, jako muziku, můžu? Můžeš. Tak jo. Pust hobotou. Stáří je podobný, někdo zvoní, vole, sedí si. Jo, můžu já taká no, vecká, no. Nemají Ukrajina, tam je uklízí. Nazdár! Ahoj. Já jsem Lídě. René. To si říká René, pozdě vytažené. No, no, no. Co nám to nestane, vy? No, já myslím, že si na tebe přísloví dneska ještě párkrát vzpomeneš. Jakože to bude stát za to? Jakože piš. No. Budu mít nějakou živou vzpomínku. No to si píš spoustu. Ty fotky budeš mít. No, i zápisy z toho budou. Spousta srandy si užijeme. Beru z nemocnice totiž. Z laboratoře? No, Klára na mě dělala chvíli. Vy se znáte s Klárou? No, hrozně dobře. A spolu děláte? Ne, spolu děláme. Promiň, čekám hosty. Určitě, užij si to. Čau. Nazdar, ahoj, ahoj. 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 Tak, co si přines? Sebe. Sebe. To mi stačí. Já tě neviděl, kamaráde. No, nekeci. Jsme se viděli už? Je to štak, co nebere? To nevím. Ty se znáš se Schwarzeneggerem? Od vidění. Tak takhle se s ním známe asi každý. Ještě někoho jiného znáš od vidění? No. Znám třeba Meryl Streep, Bokovou, Pejku Bartošku. Ježiš, Bartošku znám taky. Vycházky? Šel venku, no, jsem si vyrazil trošku. A zastavil se tady, jo? No, že zachlastnáme jako trošku. My budeme no. Pít hodně? No, ty, až do slintání. Až do svítání. Do slintání. Do slintání. Asi do svítání, no, a pak rovnou dál, to ráno na šichtu. Kam? Na šichtu. Na šichtu? No, do práce. Do práce? Já hned do Motola asi. A ty ráno kam? Já asi si zajdu do Multikina. Máš rád filmy? No. Chodíš furt do kina? Do často. Co jsi viděl naposled? To jsem Schwarzeneggerem.
Viděl jsem jako spoustu filmů. Máš radši bojový filmy nebo? Hlavně to je jedno. Válečný? Mně to je jedno. Co dávají na to deš? Hmm. Já se ani nemůžu jako vybírat to stále. Já teda mám rád bojový filmy. To mi dělá naposledy bojový film Odbojná školačka. Panečku, to byl ale zápas, musím říct. S kým bojovala? S profesorem. Já už budu si. Slyšel a ten film, to bylo to stejný. Já? Co je to tady? Halo! Jseš nafukovací. Deset, tři minuty. Ty jsi ta časový úsek. A když se to přežene? Pak nejsem tady. Jsi píchla, lej. Píchlo. Ne. Ty chodíš do kina? No, chodím, tak já moc jako nechodím, víš. Tebe přinesou do kina. Musím mě nosit. Jsi nějaký zraněný divák. No. Divák jo, ale ne zraněný. Prostě to tak je, no. A vidíš vode však z první, z pátý, ze sedmý třeba zady? A myslím, že jo, pak když mě nedrží suchánek, tak jo. Vod tě drží suchánek. Takže jsi něco zprostýho. Dáš se ohnout? Dám. A když vás drží Genzer, to asi vidíte vždycky jenom úvodní titulky, že? No. Já jsem s Genzerem zažil věc. To byste nevěřil, co všechno se dá se mnou jako dělat. I v kině. Jednou jsem byl u něj doma. Tak to máme stejný. Můžu si vás strčit třeba no, do nosu? Ale, ne, ale, to vás neříkej všechno. Takže to jde. Ale ty. Že zrovna ten nos tady vytahuješ, ne? Já bych s nosem neblbnula. Budeš mít spoustu starostí se spodkem. On mě tam jednou strčil ještě, jako předtím. No, to jsem se poměrně zahrzal. Ty seš teploměr. Pukáš. Ty pras, ty pukáš. Pardon, že se takhle chlámu. Takže vás dva znám. Tebe znám taky. No. Jo. Já zdravím na vás. Vy jsme se... Jde to na mě přišlo! Já jde už to se mnou čudu! No jo! No jo! To je taková debilita! Ty jsi Bogdalová! Ježišmarja, já si říkám, co jsme to zase... Ty vole, ty znáš každýho, ty vole, ne? Každýho ne. Koho třeba neznáš? Třeba pane profesora Halíka neznám. Halíka neznáš? Ne. Proč neznáš Halíka? Neznám. Takže jsme se osobně nepoznali.
Tak za ním zajdi. No, tak já potřebuji, aby mě snad k němu někdo doručil. Ty nevidíš. Já vidím. Já vidím dobře, kolikrát věci, které bych vůbec nechtěla vidět. No to třeba popostrčit prostě mám. Jo. No. A když by si přišla Halíkovi před bar, před dům? Ne, ale tam zatím já nemůžu to rozhodnout. Takhle, na arcibiskupství už jsem, no, ale zatím ve spodní patr. Papi, takže v tebe lidi věřej. Jestli by mě nevěřili, teď uvěřili. Po tý doby, co se viděli s Klárou, vědí, že existuju. Můžeš se třeba dost... Šála jsi někdy na krucifix? Neposlouchejte děti, a jak? Jsi třeba na obalech? Na obalech od žvejkače? To je nechutné. Nejsem. Kde tě teda můžu vidět? No, na svých fotkách. Na mých fotkách. No, jestli si budeš dělat nějakou dokumentaci, jak se to léčí, tak mě můžeš... Jak je musím léčit? No, to si byš, no to necháš bej. Ty jsi alkoholismus. Ne, ale jsi důsledek tvýho alkoholismu. Takže já tě vidím jenom, když se napiju, tak je větší pravděpodobnost, že tě vidím. To jo, protože když se napiješ, tak si většinou líp předvodíš. Jo, takhle. Takže vy jste spojený. Jo. Vy dva. Ne. Nevzdělá. Tebe najdu na arcibiskupství. No, jenom se sírem. Se sírem. No, ale zase to oni by mohli takhle inovovat, ne? By jim tam chodilo daleko víc mladých. No. Žádný víno a tohle. No, přesně. Dej si vizoura a tady máš. V neděli na mši, prostě. V neděli na mši tě můžu vidět. Jako nesmí se o tom mluvit, že? Jo, takhle. Zase, že ona mluví o tom, že by se to inovovala, jako že bych... Bys to jako takzvaně upgradeovala. Jsi ministrant. No, jsem ministrant, který dělá. Ano, hlasej ho do kina. Ty mám tohle přinesi do kina, asi 60 ministrů. No, ministrant se sírem. A genze toho svýho při titulkách recežera. Ty vole, ty si někdy jet, vole, sejra, vole, v kině? Já ne. Tebe můžu sníst? To je tak nechutný. Ne. Takže nejsi nic dobrýho. Ani s tvarohem? Jo, tak s tvarohem se... Ne, člověče, ani s tvarohem nejsi nic dobrýho. Jsi rozmazatelná. Jak Klára krásná. Když vás bude víc, když vás bude víc, nás je víc. Můžeme třeba... Nás jsou prakticky miliony, si myslím, že jo? Když vás jsou miliony, nás to taky... Můžeme se třeba spolu koulovat. Přesně o tom mluvím. My už se totiž spolu koulujeme. To jsi napad sníhli. Já myslím, že budeš mít koulování v plný zuby. To jsme se asi nachlámali, ne? Ty jsi se zklamala, Lidie. Je celkem uprdel, co dělá Lidie, ale...
Chceš něco veselýho teda? Usměvavýho. Ani ne, co veselý. Spíš se mračíš. Já ne, ale myslím, že ty se budeš mračit. Tady takhle, takže já tě... Já... Když tě obdržím... Ano, což už se stalo. Je to... Chodíš v obálce s modrým pruhem? Ne, touto formou skutečně nejsem doručovaná. Při líbání seš doručovaná. Hle, ty seš totiž něco jako... Jako... Svědí to? Čoče, myslím, že to úplně nesvědí. Svědí. Svědí to? No, hodně to svědí, no. Kopřivka? Hodně upgradeovaná kopřivka. Moderní kopřivka? Moderní kopřivka. Z nových kopřiv? Kopřivka rošťáků, jsem. Kopřivka rošťáků, syfl! No. Syfl je... Král rošťáků. Ne, to je třeba Luděk. A já jsem Lidie. Lidka prostě Lidie, Liduš, nebo prostě... No, Lidie. Lamidie! Ty? Shrneme si, co o tobě víme. Seš v kině? Nechodíš. Někdo tě musí přinést. Musí si tě vzít, jo? 3D brýle. Rozbitý 3D brýle. Dioptrický 3D brýle, jsem blízko nebo ne? Seš? Blízko kde? Ty nevím, ty se spali, jestli seš blízko, tak přitom, jo? Ale když já nevím, kde je blízko, a ty víš, kde je blízko. Tak to, když ti odpovím ne, tak to taky je jako, ne? Já chci si, že pravdu. No, když ty nevíš, kde je blízko, tak je přece jedno, jestli odpovím jo nebo ne? A mě by pomohlo, kdybych byl blízko. No, ale já nevím, jak ty seš blízko. Jsem to teď prozradil, že ty sám nevíš. Jsi daleko hled? Ne, ty jsi daleko teďka. Jsem spíš blíž teda. Se sírem. Se sírem. 3D rozbité 3D brýle se sírem. Špinavý 3D brýle. No. Můžu já se tebou můžu zamazat. No, ale krém na boty je lepší třeba. Na zamazání. Dá se s tebou žonglovat? Dá. Ale není to ale zase nic jako... Najdu tě ještě před schodem do kina. Ne před schodem, před vstupem do sálu. Taky. Já jsem nevěděl, že mě hledáš. To bych ti šel naproti. Já jsem tě totiž vysypal! A co? Popcorn! Já. Co jsi to kryple? Já mám asi chlamidy. Strašně mě si vidí pod pláždí. Nemůžeš mě potrpat. Já to nedokážu. Protože máš krátký ruce. Ty jsi s čím, no? Rozumíš, jak jde být? No právě, no, ty jsi ale ohromně zvídavý, že jo? Jsi zvídavý třeba, myslíš třeba, že taková zajímavá věc, třeba si vystříhnout z papírku třeba něco. Já si třeba jako srlovatý. Co si mám srlovat, ty vole? Všechno na jakou kuličku. A mám si to nádhernou, nádhernou kuličku. Už jsi potom zatleskal. Jde nádherný. Já jsem tak dělal v obchodě a koupil jednu kuličku, tak jsme tam byli. Jsi širka květinář. Ne.
Vypadáš jako debil, mluvíš jako debil. Znám tě. Jo. A on pak tě znám. Jestli pak to uhodneš. Talentovaný chlapec, Míšo. Teď jsem tě pozval, medvěde. Se nestačil jenom přebít. Koncert. Jo, škoda, že jsem u toho nebyl.